Strana 54, cvičení 6, přečteme si zadání. Doplňte číselné řady, jdeme na číselnou řadu označenou A. Tak, co tady vidím v té řadě? 2,8 desetin, 2,9 desetin, 3,1 Tak co mohu o tomhle říct? Čísla jsou řazena v zestupně od nejmenšího do největšího a tady se to Pohybuje vždy o jednu desetinu víc. Takže 2,8, 2,9. Takže tady, když k tomu přidám jednu desetinu, tak mám 3, ,1. a když přidám jednu desetinu, 3,1 desetina. Tak tady by mě to mělo vycházet. Řada B. 3,20 setin, nebo dvě desetiny, jak to přečtete, jedno a má to pokračovat až k 3,17 setin. Aha, tak pozor, tady největší, tady nejmenší, takže se stupně. Máme tady setiny a 19, 18, 17, no, takže se to pohybuje po jedné setině a se stupně. Takže uberu jednu setinu, takže to bude 3,19 setin, 3,18 a když uberu jednu setinu, jsem na 3,17. Tak a poslední. Tak ve spolupráci s vámi 8,98 setin, 8,99 setin. Tak a víc tady není. Se stupně nebo ze stupně? 98, 99, takže do kopce. Od nejmenšího do největšího. No a skáčeme po desetinách nebo setinách? 98, 99, po setinách, že jo? Takže když k 8,99 přidám jednu setinu, 99 a 1 to je 100, takže vlastně už mě vznikne další celá a to je 9 celých. 0,0, 9,0 setin. No a k tomu přidáme další setinu, ale setinu, opravdu setinu, ne desetinu, ať to nespletete. Tak, no a pojď teď se podíváme na řešení. 3,19, 3,8, 9,9, jedna setina. Dobře, takže pozor, tyhle ty řady v desetinných číslech mohou být záludné, takže první, na co si dáte pozor, je, jestli je to v zestupně nebo se stupně, a nebo další problém může být, jestli se pohybujete po desetinách, anebo se pohybujete po setinách. Tak určitě si můžete vymyslet sami nějakou řadu a vzájemně s nějakým kamarádem, sousedem ve škole si, te, si je můžete uh, vyzkoušet.